Žádné srovnatelné západní město nemá tak komplikovanou strukturu jako Praha. Metropole se člení na 57 městských částí a 22 stavebních úřadů. Například Vídeň má 23 městských částí a jeden stavební úřad. Berlín 12 částí a 12 stavebních Úřadu. Mým hostem je zde někdo ležel, radní městské části Praha 5 pro územní rozvoj. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem dal jenom takovou malou informaci, jak je to jinde. Nebudeme srovnávat, protože v každém hlavním městě je to jinak, ale co vy všechno řešíte z pozice radního pro územní rozvoj? Co si občan Prahy 5 má pod tím představovat, aby se mohl na vás kompetentně obrátit? Tak já ze své pozice vnímám především zodpovědnost za rozvoj naší městské části. Protože cítím, že výstavba je nutná, ale požadujeme, aby se jednalo o kvalitní bytovou výstavbu, která je doplněna dopravní infrastrukturou, dostatečnou veřejnou vybaveností, ale i zelení a parky pro rekreaci. Tak, teď budeme konkrétní. tedy. To znamená, že chcete výstavbu bytů v místech, ve kterých místech je dostatek ploch, granfieldů, nebo kde se dá ještě na Praze pět stavět? Ano, ty místa jsou a je třeba přistupovat individuálně, protože zde máme velká rozvojová území, jako je například západní část Barandova nebo oblast Smíchov City, ale řešíme i drobnou dostavbu a menší projekty. Tak třeba Smíchov City, tam, je, tam bude ještě nějaká dostavba, ten Smíchov City už existuje. Co ještě je třeba tam doplnit, nebo jaké jsou možnosti? Tam? Ano, no, investiční vlastně samozřejmě. Na Smíchově je velký brownfield, nevyužité území, které vlastně v centru města dle mého názoru nemá co dělat. Je zde celkem jednoduchá situace, je zde jeden velký investor, který přistupuje k té oblasti zodpovědně a. 14 let už vlastně pracuje na tom, aby se ten stav změnil. My ze své pozice, co poslední dva roky jako člen koalice to řešíme, tak ten projekt doznal značných změn, kde investor vlastně až nad poměry komunikoval a participoval s občany i s městskou částí a ten projekt doznal. Tak v jakém stádiu? Lokalizujte to. Přesný. Jedná se tady o území mezi na knížecí a smíchovským nádražím. No tak a proč to trvá 14 let? Ono, ta, ta doba od vytipování pozemku až po výstavu je 9 let, což je hrozně dlouhý a prodražuje toto bydlení. Tady bylo něco 14 let. Lze to nějak uspíšit? To je věčný dotaz, ale jestli můžete odpovědět. Ano, tady to bylo komplikované v tom, že se jedná o změnu územního plánu, kde ty dohady byly dlouhé a opravdu ty řízení u nás trvají velmi dlouho. Já se domnívám, že v případech, kdy investor nalezne schodu jak s městem, tak s občany, tak ten proces by měl být daleko kratší. Já si jenom vzpomínám, že jsem viděl teď nedávno panel starý od Věry Chytila, kdy prostě se postavilo sídliště a už bylo už dál nic, ani chodníky nebyly. Jedete jižním městem, tak je plné aut, protože se nepředpokládalo, že komunisté nepředpokládali, že bude mít každý auto. Myslíte v tomto smyslu dopředu tak, aby bylo potom všechno v pořádku i za 30 let? Ano, myslíme. Máme například velké sídliště Barandov, které nebylo dokončeno tak, jak bylo dříve naplánováno, což přineslo své výhody i nevýhody. Vy tam máte, pokud, pokud vím, a mezi na barandově, mezi sídlištěm Barandov a, a, holiní? a holiní výstavbu nového sídliště, nebo ano, kdy, je to... kdy to začne, kdy to bude a kde jsou problémy. Je to území, které bylo plánováno jako sídliště a nebylo dokončeno. Následně tam začali investory umistovat jednotlivé bytové domy a my s nyní uvažujeme nad tím, že vlastně, jestliže se má dostavit to sídliště, tak je potřeba právě zajistit potřeby obyvatel z dnešní doby, aby, Čili tak, vlastně aby to hodně jako doplňovalo ty funkce, které sídlišti chybí. A co tam chybí? No, my, aby jsme přesně věděli, co tam chybí, tak jsme nechali zpracovat územní studii Barandov Západ, která řešila tyto věci a vzešlo z ní, že je potřeba další škola, školky, sportoviště ohledně zeleně, že by bylo vhodné vybudovat kolem velký okružní park. Mm -hmm. No, vy právě pracujete i na revitalizaci těch ploch mezi panelovými domy, kde už tady ty projekty probíhají a kde by to stálo za to s tím něco dělat v úzovkách? My tu zeleň opravdu vnímáme jako součást kvalitního bydlení a v rámci velkých projektů požadujeme po investorech, aby se podíleli i na vybudování parků, ale i na zelení uvnitř výstavby, což třeba ty parky vzniknou, nové parky v rámci projektu Smíchov City a usilujeme o to, aby byly i kolem Barandova. Není, není problém s investorem, když uh, ohledně té zeleně, protože zeleň nevydělává. To je pravda, je to o jednání. Prostě investor musí taky chtít budovat kvalitní ještě mi řekněte. No. Samozřejmě jde všechno ruku v ruce. Jak to máte s dopravní infrastrukturou? Co je největší problém Prahy 5. No, největší problém Prahy 5 je chybějící radlická radiála, díky které se doprava rozlívá, a pak máme špatnou situaci kolem plzeňské, radlické, a dotýká se to i Barandova. No, a ono se to týká i případné opravy Barandovského mostu. Které se plánuje. Máte nějaké řešení, protože to asi nastane kolaps i pro Pravu 5? No, kolaps nastane a prostě to se řešit snad ani nejde. Budou tam určitě komplikace a omezení. Co se týká Radlické, máte uhum. nějaké plány do budoucna, jak tuto situaci zlepší? U Radlické už taky byla, se zadala územní studie, ale ta se příliš nevyvedla dle našich představ, takže tomu území se budeme dál věnovat. Máme tam také významné investory jako třeba ČSOB nebo Pentu v okolí Radlické. Tam, pokud vím, tak ještě v Loni se mluvilo o nějakém bývalé jsou o nějakém dalším mostu, který by překlenoval Vltavu směrem. Uvažujete o tom ještě pořád? Ano, Dvorecký most, to už se dostáváme na půdu magistrátu, ten most tam proběhl nějaká soutěž, Ale Prahy pět, nějaký se výběr to a Prahy 5 se to určitě dotýká a vítáme ten most. Vy to vítáte, takže máte v plánu tady v tomto mm. smyslu připravit nějakou infrastrukturu a bojovat za to, aby ten most byl. To ten by nahrazoval vlastně ten Barandovský most, který by... Který by byl případně opraven. Ale to. Ale Barandovský most se musí opravovat daleko, daleko dříve, než, než jak to u nás běží než ty než procesy by a než bude most. a Je dostatek školských zařízení jste říkal, že není dostatek, když počítáte ještě s tou infrastrukturou v těch nových, no nebo v tom stávajícím sídlišti. Vzhledem k tomu, že třeba na sídlišti Barandov má přibýt dalších 10 tisíc obyvatel a. V současné školy jsou téměř naplněny, tak je potřeba další škola. Stejně tak jako v projektu Smíchov City se počítá se školou a tam už dokonce jsme nechali udělat soutěž, aby ta škola byla architektonicky zajímavá a byla vhodným doplněním té výstavby, která no, tam Vždycky divák, nebo člověk chce slyšet, kdy už to bude, tak kdy předpokládáte, že by mohl být dokončen na knížecí nový nebo ten dodatek ke Smíchov city? No tak ta výstavba začne v Brské dově prvními dvěmi domy, které už jsou v územním řízení a dále se bude postupovat v horizontu deseti let. Takže za deset let, no tak ono to uteče. <laughs> Hned. Já vám děkuji za rozhovor. Mým hostem byl zde někdo, ležel radní městské části Prahy 5 pro územní rozvoj. Tak já vám za Zase příště, až se tady setkáme, tak už bude všechno postaveno. Díky za vám, děkuji.